Ahoj, všechny vás vítám u dnešního videa. Sešli jsme se tady na brněnský prodejně Megapixelu v rámci Sony Alpha Dnu. Mám tady jako hosta Michala Bernátka. Michale, vítej. Ahoj, Honzala. Budeme si za chviličku hned o něčem povídat. Já jenom přiblížím, máme Sony Alpha Dny, tady to vlastně začínáme v Brně. A určitě se podívejte na web Megapixelu, máte tam nějakou akční nabídku a kompletní program. Budeme pak pokračovat Prahou a Ostravou. Ale k Michalovi. Michale, ty jsi fotograf, používáš Sony techniku momentálně a chtěl bych se tě zeptat, co všechno fotíš? No, já myslím, že v současné době jsem nejvíc svatební fotograf, protože to dělá největší objem mých zacházek. A fotím koncerty, fotím hodně eventy, které už se teďka konečně rozjeli. A samozřejmě k těm svatbám je třeba přidružený to rodinný focení, anebo vlastně v neposlední řadě fotíme ještě interiéry, které mám spíš jako tak oddechově. Jo, takže já mám ten záběr docela velký, ale mě to takhle vyhovuje, že v podstatě v měsících, kde není práce, tak si to vždycky doplním něčím, co zrovna se dá fotit. A je to takový příjemný doplnění. No. A ono to není jenom doplnění, ono to prostě i je zábavnější, když člověk dělá víc věcí a nemusí dělat pořád jednu dokola. No, anebo si člověk jako fakt příjemně odpočne, třeba v tom interiéru, že jo, když fotíš, tak většinou si tam sám, dostaneš nějaký hezký klíče od nějakého pěkného pokoje a v podstatě si to tam můžeš nachystat, jak potřebuješ a trošku si odpočnout od toho focení lidí, který je krásný, ale samozřejmě v průběhu sezóny je docela náročný, takže je dobrý si načerpat nějakou energii zase na nějaký další. No, anebo na těch eventech, že jo, ten děj se tam děje vlastně sám a ty vlastně jenom zachytáváš události té akce, takže já to rád takhle střídám a docela mi to vyhovuje, no. A jak vlastně dlouho fotíš a jak jsi se vůbec k focení dostal třeba? Hele, já nefotím úplně dlouho. Já jsem se k focení dostal, vlastně ten příběh začíná tak, že v roce 2015 nám umřela máma, protože já pocházím vlastně ze tří bráchů. A ve chvíli, kdy jsme se z toho tak trošku zpamatovali, tak najednou v tom životě byla dost velká díra a člověk přemýšlí, jestli třeba něco může změnit, nebo že by chtěl třeba ten život otočit. A já jsem měl zrovna v té době, měl i takový zaměstnání, z kterého jsem byl unavený. Dělal jsem v kanceláři, dělali jsme marketing a v podstatě takový jako technický věci, staral jsem se o e-shopy a vlastně v tu dobu jsem viděl u kamaráda velkou zrcadlovku, foťáky a protože mám rád jakoby techniku a blízko k technice, tak jsem to prostě vzal do ruky a hrozně mě to chytlo. Jo, to bylo v roce 2015, myslím, a od té doby v podstatě se mě úplně otočil život. A je to v podstatě jedna velká jízda, protože ten život začal být úplně jiný, rozmanitý a v podstatě je to strašně příjemný až doteď. No. Krom toho samozřejmě k té nešťastné události, která se nám stala, ale to prostě bohužel patří k životu a je to jako v pořádku. No. Ale já jsem v podstatě začal fotit v malých klubech, protože jsem měl blízko k muzice, k taneční. Takže jsem koupil zrcadlovku a na to jsem nasadil nějakou klasickou padesátku, s kterou vlastně začínali všichni. A v podstatě já si myslím, že to byla Honzo nejlepší škola, protože začít fotit v černém klubu, kde je hrozně málo světla, tak strašně rychle pochopíš to ovládání toho foťáku. Jo? Uvědomíš si, co je ISO, co je clona, experimentuješ s časem a samozřejmě to focení je to takový experiment na začátku vždycky. No. Používal jsi třeba v té době nějaký blesk nebo něco? Hele, používal, ale v podstatě tím, že začneš blejskat do lidí a nevíš přesně jak, tak já myslím, že to je takový experiment na začátku. A pro mě bylo důležité chytat tu atmosféru a ty DJ a tady ty věci. Jo. A postupem času, jak jsem vlastně začal víc a víc fotit, tak se nabalovali na to lepší a lepší akce, koncerty. Já jsem potom vlastně fotil i nějaký větší taneční akce v Brně, kde už to světla na těch akcích bylo daleko víc a tam v podstatě potom rosteš už hrozně. Jo? A dá se z toho vlastně vytvořit i nějaká jako reportáž, kde to má hlavu a patu konečně, jo? Než v tom malém klubu. A říkal jsi 2015, byly nějaké ty začátky a kdy byl třeba nějaký moment, kdy si řekl, tak nechám otykon svou současnou práci a budu se věnovat naplno focení? No, já myslím, že to bylo docela brzo, Honzo. To bylo v podstatě skoro za rok. Protože, jak už jsem říkal, já jsem měl práci, s kterou jsem byl úplně spokojený. A v podstatě, já jsem na začátku, vlastně 2012, jsem těmahle rukama s bráchama postavil rodinný dům. A v tom roce 2015 jsem se potom rozhodl ho prodat. A vrátil jsem se zpátky do Brna. A měl jsem blízko do těch klubů.
a měl jsem v podstatě, doplatil jsem hypotéku a měl jsem takový velký finanční jakoby polštář, jo. Což bylo jakoby krásný do toho začátku podnikání. A já jsem v podstatě začínal se živit focením hned v roce 2016, což bylo rok a půl potom, co jsem držel foťák v ruce, ale fotil jsem postupně ty menší akce a samozřejmě každý jsme začínali na portrétech, že jo. A ono se to postupně nějak nabalovalo. Já jsem si v podstatě řekl, hele, teď nebo nikdy, máš k tomu ideální podmínky a příležitost a baví tě to, tak buď to prostě do roku se to nějakým způsobem rozběhne, anebo si prostě najdeš zase jinou práci a budeš pokračovat v tom, co jsi dělal, jo. Protože ta poptávka v roce 2017 po lidech byla obrovská. Jo, takže já jsem byl docela v pohodě, no nicméně ono se to pořád jako namalovalo postupně ta práce a v podstatě na první svatbu jsem se dostal už v roce 2016, protože můj kamarád už v té době, zrovna ten, co mě ukázal tu zrcadlovku, tak on měl v podstatě už fotil v té době velký svatby a pořád potřeboval nějaký podržtašky nebo prostě kolegy. A bylo to skvělé se dostat na velké svatby, protože člověk viděl, jak to funguje, byl v klidu jako druhý fotograf a já jsem vlastně nefotil jednu svatbu, jo. Já jsem tam s ním byl třeba 4x, 5x a to bylo fantastické pro mě, jo. Protože tam vlastně nadýcháš celou tu atmosféru, ten v podstatě opakující se děj, nějaký ten scénář, jo. Naučíš se fotit takové ty základní věci, jako prostě políbek je důležitý, krájení dortu, ty důležitý momenty a v podstatě potom jsem až šel jakoby na svou první svatbu, kterou jsem dělal sám. Což byla a vlastně v té době už jsem ten foťák uměl docela dobře ovládat, protože jsem z těch klubů a z těch koncertů prostě se naučil rychle přenastavit čas, jo, a tady všechny ty věci, které jsem potřeboval. Takže říkáš ze začátku portréty, svatby a focení po klubech, no. A pak nějaké ty další akce se nabalovaly postupně. Určitě na těch svatbách bylo třeba spousta firemních klientů, jo, a tam vlastně začaly nějaký business portréty potom, po kterých je teďka docela velká poptávka, protože ten online je prostě v kurzu. A vlastně u mě se to všechno točí kolem lidí, víceméně, krom těch interiérů. Jasně. Jo, a je to, mě to tak vyhovuje. A co třeba video? Já vím, že taky natáčíš trošku. Hele, v loňském roce se vlastně ze mě stal hybrid. A k focení jsem přidal i video. Jednak proto, že občas někdo potřeboval druhou kameru. A jednak proto, že ty pohyblivý záběry jsou zase něco jiného, člověk se tam přiučí, ale zase můžeš využít tu kompozici z těch fotek, jo. Což mě hrozně pomáhalo do začátku. Jenom jsem si musel zvyknout na to, že se to hýbe a člověk si musí vlastně na začátku naplánovat nějaký bod A, nějaký bod B a je to takový, musíš to mít víc v hlavě, jakoby ten záběr, co chceš udělat, ale je to hrozně příjemná změna, no. Já jsem vlastně, můžem to už říct, já jsem vlastně loni, nebo letos, přišel na A1 a to byl důvod vlastně, proč jsem vlastně z toho R-ka, který jsem měl předtím, přešel na A1, protože si myslím, že to je nejlepší hybrid, co je teďka na trhu, aspoň mě to tak vyhovuje. A v podstatě k tomu focení jsme přidali i video. Nejsou to žádné velké zakázky, ale třeba natočili jsme letos dvě svatby, jedno velký video pro nějaký hotel, a kamarádům v Chorvatsku nějaký apartmány a takovéhle věci. Na tom se člověk krásně v klidu naučí, protože to nejsou zase tak stěžejní věci a prostě rozšíří portfolio. Určitě. Nám vždycky v tom minulém práci říkali, hele, nesmíme být závislí jenom na jednom vlastně zákazníkovi nebo nějakým malým portfoliu, protože když ti to potom vypadne, tak se přesně stane to, že vlastně jak jsme byli zavření v lockdownu, tak já jsem v podstatě nemusel šahat do rezerv, protože byla poptávka jakoby po jiné práci. Po jiných věcech, no. A když se s tou fotkou člověk jako živí, nebo s těma médiema, tak to bylo skvělý, protože já jsem vlastně nemusel šahat do rezerv a normálně jsem pokračoval, jenom jsme prostě dělali něco jiného, protože spousta lidí to třeba to zavření využilo k tomu, že si přefotili restauraci. Jo, nebo nějaký interiér jsme fotili, všechno bylo zavřený, jo, takže té práce bylo samozřejmě míň, ale pořád nějaká byla. No. Stačilo to na nějaké přežití prostě. Jo, přesně tak. No.
Ne, ono tady to lidi říkají hodně často prostě, že není dobrý mít jednoho klienta a člověk, když to, mu to takhle funguje roky, tak on se hrozně jednoduše jako ukolíbá a je to pohodlný samozřejmě. Ale čím víc samozřejmě prací člověk může dělat, tak tím jednodušší přeřadí a taky to mám rád. Navíc u toho videa taky mi to začalo poslední dobou jako zajímat, protože ty foťáky, které teď máme, tak jsou velice, velice dobrý na tom video a já se hrozně rád prostě učím nové věci. Jakmile se to naučím, tak už hledám něco dalšího, co bych se naučil a to video je zrovna taková dobře neobjevená zóna pro mě. Hrozně mi to v tom taky právě bylo. Hele, přesně v tom jsem teďka já. Já vlastně, jak jsem začal natáčet na A1, předtím se točilo na R3, což byl vlastně klasický 8-bit. A ten poskok na ten 10-bit je fakt obrovský. Člověk to vidí hnedka na poprvé, když to prostě otevře. Ty soubory jsou daleko pružnější, dá se to líp barvit, nejsou tam žádný artefakty v podstatě. A krásně se s tím pracuje. Jo? A já jsem zrovna teďka v té fázi, že když to obarvím, tak se mi to zdá technicky až moc dokonalý a chtěl bych to nějak tak jako filmově zašpinit, jo. Že teď se třeba používá to, že se přidává aberace v postprodukci do videa. Viděl jsem to i na Netflixu třeba. A nebo promisty se dávají filtry, aby to bylo měkčí všechno. A takže teďka mě vlastně zajímá hodně ta postprodukce toho videa, a jak se v tom zase posunou dál, protože natočit a obarvit není až tak těžký s tou A1, ale ta postprodukce je to pak jako kunšt zase další. Ne, to je obrovská část práce, takže člověk má opravdu pořád co se učit. Ty jsi tam, Michale, několikrát nakousnul techniku, tak pojďme se podívat na techniku. Já bych si úplně na začátku zeptal, v tom roce 2015 ty jsi začínal s nějakou APS-C zrcadlovkou nebo něčím takovým? Přesně tak, no. Já jsem měl APS-C zrcadlovku a v podstatě v těch klubech to hrozně šumělo i na prostě na ISO 1000 a se to vlastně nedalo moc vytáhnout. Já jsem okamžitě potom přešel na full frame, protože v tu chvíli mě to hrozně bavilo a ten full frame v těch klubech byl prostě nevyhnutelný. Jo? To APS-Cčko je fajn, ale prostě do toho černého prostředí, který my tady v Brně máme, protože máme takový jakoby spíš undergroundový kluby, tak, a ještě bez blesku si říkal. Tak jo, tady ten přestup na ten full frame byl v podstatě okamžitej. A já jsem potom vlastně upgradeoval ještě na větší model. A v podstatě, když jsem to potom začal fotit svatby, tak já jsem hodně používal Sigma 24-35 na tom jako reportážní. To asi pamatuju vlastně možná, protože nemoc fotografuji používá. Jo, a ona jako byla docela těžká. Jo. A když na to dal člověk večer třeba blesk, tak já už jsem prostě potom necítil zápěstí. A vlastně v roce 2017 už jsem začal hledat něco menšího, protože já mám dvě vyhrzlé plotinky. A když jsem potom si po svatbě sel do auta, tak jsem z něho nemohl vystoupit po 12 hodinách. To možná znáte někteří. Já to znám dobře. A ono se to pak blbě rovná jako jo, po té sezóně, ale v podstatě pro mě jakoby ta R3, když se objevila na trhu, já jsem šel k Viktorovi do půjčovny a on mi to půjčil a to bylo přesně to, co jsem hledal, protože to mělo dva sloty, mělo to velkou baterku. Bylo to krásně malý, protože můj první objektiv byl 28-2 a vlastně já jsem mu jenom napsal, prosím tě, pošli fakturu a tohle jako je přesně to, co já jsem chtěl. Jo. Já si pamatuju, že vlastně, když jsem teďka přecházel na A1, tak tam nebyla taková emoce, jako když jsem přecházel ze zrcadlovky na R3. Jo. To bylo malinký, mělo to video, krásně to fotilo, mělo to hrozně pružný snímač. Hele, a s tou 28-čkou ona nebyla úplně ideální na to velké rozlišení, ale hele, já jsem to měl na nočním stolku a fakt jsem s tím 14 dnů spával, já jsem byl nadšený z toho. Ostření na oko, hele, v té době, ostření na oko, viděl jsem vlastně tu expozici přesně tak, jako všichni ostatní, co přišli na zrcadlovku a to byla obrovská změna pro mě. No. A hlavně výklopný displej na ty záda, jo. Protože jsem se vlastně nemusel ohýbat v zádech, ale začal jsem fotit krásně od pasu a on potom člověk jde jako daleko víc odpočatej z té svatby, než když se musí ohýbat k zemi pořád. No. Ale jak říkáš, já si pamatuju dobře, že teď prostě máme úplně úchvatní foťáky a má z toho člověk samozřejmě radost, jak mu to v práci pomůže, ale to, co jsem měl s první A7, jak jsem z toho byl nadšený a přesně, jak si říkal, máš ji na nočním stolečku a od rána do večera prostě s tím foťákem funguješ, tak to se od té doby už jako neukázalo. Jo, pro mě ten výklopný displej byl úplně jako z jiného světa. Jo. Já vím, že možná spousta fotografů to neocení, ale já najednou začal fotit ty koncerty, že jsem měl zvedlý ruce, mohl jsem fotit nad hlavou a pořád jsem tu kompozici krásně viděl. Jo.
My se o tom bavíme často a já mám prostě pocit, že fotograf, který třeba trošičku hůř vidí a nemůže používat displej, tak to naprosto neocení a používá samozřejmě hledáček, což je v pořádku. Jo, jasně. Ale že tam se to hrozně láme, jestli používáš hledáček anebo prostě fotíš přes displej a pak je to pro tebe důležitý nebo ne. Jo. Ale když prostě nevidíš dobře, já už to slyšel hodněkrát, že někdo by potřeboval další brýle, aby koukal na nekonečno a pak na blízko. A tak v tom případě je ten hledáček jako jediná cesta a člověk se tomu neubrání. No. Jo, mě to třeba naopak pomáhá, když můžu fotit od země. Ale ty si, na to vidíš, jo? No, člověk si čupne. Já jsem se nechal vybrousit oči. Jo. Aha. To je jako, fakt to doporučuju. Tak to mám ještě naštěstí v rezervě zatím. Tohle fakt doporučuju, to byla nejlepší investice jako do sama sebe. No. Ale v tom případě ty dáš prostě foťák na zem a vidíš z toho půl metru nebo z metru, vidíš perfektně, kam komponuješ a vidíš, co je zhruba ostrý a vidíš ostřící bod. No, typicky úplně rozbíjení talíře, kdy prostě jako čupíš a vlastně na manžela taky jsou sklonění a bereš to z toho spodku. Tak bacha zase, aby jsi nevybrousil oči ještě úplně. Ne, to se nesmí, ale... Ale mě to strašně pomohlo. No. Ten výklopný display pro mě to byla vlastně jako revoluce. A možná je to jeden z důvodů, Honzo, proč jsem u Sony. Mě ta kolíbka vyhovuje. No já jsem nevyhovuje mi, když se to vyklápí do boku. Přesně tak, no. A potřebuji, aby to ostřilo ve tmě, protože furt fotím ty eventy, mám to strašně rád. A to jsou dva důvody vlastně, proč jsem u Sony, protože mě vlastně nezajímají nějaký barvy a tady takový to, jako ty drobné nuance. Stejně na to člověk v Lightroomu dá nějaký preset, který má svůj, a ty barvy se úplně změní, jo, od toho neutrálu. Nebo si spíš prostě najdeš tu cestičku ke každému foťáku, který používáš. Jo, jo. A když víš, na co máš šát, tak je to pro mě prostě už barvy jako nejsou důležitý, ale spíš jakoby to, jak se mi to drží, jak se mi to ovládá a jak s tím můžu potom pracovat, no. A to je... Mě to hrozně vyhovuje u Sony. To, co z toho prostě leze a ta práce, jaká z toho jde dělat, tak to je prostě úžasný. Jo, když se na to kouknem, hele, tak tohle je R3, kterou mám vlastně od prosince 2000. No, má toho trošku za sebou. 17, hele, má tak 300 tisíc nafoceno. A furt drží. Už musí do důchodu. Neměněná zatím závěrka nic. Ne, závěrka neměněná. Byly tam nějaké drobnosti, které ale... byli kvůli mně, jo, samozřejmě, ono v té sezóně to dostane zabrat. To víš, jo. Ale hele, doufám, že přijdou teďka ještě nějaké jako novinky, že už ji budu moc poslat přítelkyni, která má 6300, tak pro ní to bude super, protože to tělo ještě něco vydrží a co nevydrží, necháme opravit a pořád má ten výstup krásný na takový to jakoby pomalejší focení. Ten snímač je tam úžasný, to já mám taky. Jo, je to dobrý prostě. Když to člověk kropne, což já hodně kropuju, tak prostě má krásných 18 megapixelů, což je na to APS-C, je to super. A prostě, hele, já fakt jako jsem s tím spával, jo. Jediná věc vlastně, že jsem si musel koupit to pouzdro. Jo. Mně se to takhle líp drží. Ale ono tam je i ta kolejka ze spoda, je to prostě takový L-plate s tím koženým pouzdrem. Jo. A vlastně tohle jsem používal, hele, od 2017, prosinec. Já si to fakt přesně pamatuju. To jsou 4 roky prostě, no. No a hele, mám to tělo rád, jako jo. Když se dám si to fakt rád, já jsem z toho udělal vlastně neprodejný kus už skoro. Ale to vůbec nevadí, protože jako to odpracovalo, jo. Takže, je to dávno zaplacený, řekněme. Jo, to R-ko je fakt jako, hele, já jsem s tím strašně spokojený. No a letos vlastně tím, že jsem už hybrid, tak vlastně ta A1 byla jasná volba. Já jsem si to, hele, psychologicky jsem si to rozdělil v hlavě. 100 000 prostě foťák, zbytek videokamera. A tím, že jsme si mákli na 5 zakázkách, tak to video se prostě zaplatilo letos. A focení, že jo, tam se o tom nebavíme, jo. Jasně. Ale hele, když se na to koukneš, jako je vidět, že to fakt maká, protože ty hrany jsou, já je mám jako, hele, já jako to vždycky přiznám, je to prostě lopata na nabírání písku. Určitě. Pro mě. A to jsou naprosto drobní oděrky nějaký, to je úplně... Jo, úplně... já nosím popruhy, i na reportážích nosím popruhy, mám a ty jako... máš ty dvojitý popruhy, že jo? Takže ten foťák ti tam prostě takhle spoletuje. Jo, a to je přesně vlastně ten důvod, proč ty hrany jsou jakoby obroušený, přesně, ale já to nosím i na eventech, já mám černý prostě, abych byl co nejméně nápadný. A fotím na dvě těla, jo, já to fakt jako to potřebuju takhle fotit a proto to tělo jako má takovou pracovní patinu, ale hele Honzo, víš co se stane, když ty koupíš A1 k R3, jo, automaticky začneš prostě upřednostňovat to lepší tělo a já už vlastně teďka přes zimu budu rozhodovat jako co k tomu, jo, protože přece jenom i to ovládání je trošku jiný a hrozně bych chtěl, abych to měl sjednocený a hele, jestli Sony neudělá nějaký jako
že se šušká o A7 4C a takových, tak prostě budu muset koupit druhou A1 a jsem s tím úplně smířený. Fakt. Protože v podstatě není druhý hybridní tělo. Jo. Hybridní ne, no. S3 sice umí fotit, jo, ale zase na svatbě bych řešil zářivky. Jo. Když prostě člověk fotí obřad a někde to hezky svítí a hádá se to. A 12 megapixelů na ty tvoje výřezy by nefungovalo úplně dobře, že jo? No a s A1 je to prostě svoboda. A pak 9, zase 2 je naprosto skvělá ve všem, akorát, že nemá to video takhle. No a já jsem řekl, že už nekoupím vlastně tělo, které nebude mít 10 bit. Nemusím zpomalovat, ale já prostě potřebuju ten 10 bit. Určitě jo. No. Tak jako úplně tady bohužel máš jenom tu S3 zatím a A1. Jo, počkáme v klidu teďka přes zimu. Uvidíme, co bude. No, a to prostě je pár měsíců, tam se může stát ještě cokoliv. Jo, jo, a je to fakt hele skvělý. Ten poskok byl jako obrovský, jo. Hledáček. Prostě já jsem začal zase fotit daleko víc přes hledáček a úplně si to užívám. I prostě jsem nasadil, pak ukážu nějaký skla. On je rekordní docela. Hele, ta tichá závěrka, jo. To já to využívám jako ve více, jakoby na víc focení, jo. Protože nejenom, že se dostaneš na kratší časy, jo, já fotím s 50-kou, prostě, jasně, s 50-kou GMkem na plnou díru a z vlastně jakýkoliv filtru, NDčka, polarizáku, je to přesně, úplně jedno. Jo, a na druhou stranu fotím koncert a fotím třeba na 1/15 s nějakým širokáčem. A ta závěrka mi jako neklepe do toho foťáku. A neudělá to žádný rozostření, shutter shock nějaký. Jo, to R-ko ti lehonce ti kopne do ruky. Teď jsem na to zase narazil při focení ze stativu. Jo. Jo. A nakonec jsem zapnul elektronickou závěrku, která ten rolling shutter tady samozřejmě má, ale jasný, u té statické věci se neprojevoval. Jasný. A najednou prostě rozostřená fotka byla ostrá s elektronickou závěrkou. Takže opravdu bacha na to, není to nějaký mýtus, ta závěrka udělá nějaký pohnutí se. Ale vidíš to fakt jako v detailu, když ty fotku zmenšíš, tak ne, ale fakt jako to nekope prostě a já můžu fotit třeba na 1/10, protože to na tom širokáči krásně udržím z ruky a no já jsem fotil snad to i na půl vteřiny jsem dokázal fotit a když jsem udělal sérii 4 fotek, tak dvě z toho byly vždycky použitelné, to je neuvěřitelné. Hele, to tělo je prostě jako bestie, no. Takže, ale fakt, když se to člověk jako v hlavě ospravedlní, že OK, já když jsem řekl přítelkyni, hele, potřeboval bych tohle tělo, tak ona se jako ptala, jestli jako opravdu to má ten smysl a hele, po půl roce, od května, po 4-5 měsících vůbec toho nelituju, hele, to jako nejlepší investice, co jsem fakt mohl udělat i do sebe, jako Ne, ono to prostě už jenom, jak je to neslyšný, jak prostě nikoho nerušíš, necvakáš nikde. Jo. A ISO jaký to dokáže zvládnout, to rozlišení tam je obrovský, prostě ten foťák je Já vlastně svatby fotím na priority clony, mám auto ISO, zastropovaný někde na 3200 a mám 250 jakoby nastavenou u auto ISA, jo. A já to ráno zapnu a vlastně měním jenom baterky, jo. Hele, teď se musím přiznat, stalo se mi, že jsem si smazal kousek RAVu z jedné svatby, protože jsem měl hodně zakázek a smazal jsem si jenom kartu, jenom jsem mi jako smazal, ale nepřepsal jsem ji, takže já bych to dostal zpátky. A kouknul jsem se na ty JPEGy, hele, já jsem to normálně prohnal postprodukcí a fakt jsem tam nepoznal jako viditelný rozdíl. A bylo to ale za světla? Bylo to za dne. Tak to bych se taky nebál, ale v noci bych se už trošku začal. Jo, tam určitě jo, ale fakt je to prostě Tam jako v noci jsem viděl JPEGy, který byl jako fakt drsně seříznutý, jak nahoře, tak dole. A vlastně takový degradovaný, řekněme. Jo. A bylo to jakoby koukatelný v nějakém malém rozlišení. Ale jinak jsem zatím ještě neviděl JPEG, který by byl čistý na vysoký ISO. Jo. To bohužel zatím nevím, kdo by ještě dokázal vyrobit. No, ale přes den je to prostě úplně, já jsem vlastně ty RAVy nemusel ani zachraňovat. A použil jsem JPEGy a bylo to úplně jako přes den fakt super. Až jsem si říkal, hele, jako nechceš to zkusit jako s JPEGama? Já jsem si to říkal taky tady to, co říkáš, ale určitě na tu noc, kde už by začalo být to vyšší ISO, bych si přehazoval na RAVy 100%. A pak by si jel RAVy JPEGy najednou, to bych zase jako nechtěl. Jediný rozdíl, který se mi zdál, byl v postprodukci, že ty JPEGy byly víc ostrý, už když ses na ně kouknul. To si můžeš dát menší ostrost nastavení. Takže je to i takhle použitelný. A ale ty JPEG u 4. generace jsou špičkový, jak u SK, tak prostě u A9, dvojky, fakt jako je to úplně nejlevel. No. Jo, i ten pixel je vlastně víc detailnější, to znamená, můžeš ho víc očumět oproti tom R-ku a zůstane tam víc detailů. Jo, a je to fakt čistý, prostě ten obraz. No. Jinak u té A1 8K video používáš, nebo? Hele, nepoužívám, protože nemám na to zatím karty. My jsme teď natáčeli velkou svatbu a tam jsme si odnášeli nějakých 800 GB. A ty karty nejsou úplně nejlevnější. No, přesně, takže jedeme klasicky teďka 264
ale mám to v plánu, hele, to osmikáčko. A jinak zkoušel jsem to, musel jsem video zapnout na high kvůli tomu, kvůli té teplotě. Zahřeje se to fajn, ale nikdy mě to nenechalo jakoby ve štychu, že by to nějakým způsobem vyplo. A natáčeli jsme i hodinový jakoby videa v kostele. A 4K 60p. Jo, a vždycky to jakoby v pohodě vydrželo. Takže ne. Já jsem měl trošku strach na začátku, než si to člověk osahá. Přesně. Ale jako drží to a nepřehřívá se to. Ne, je to super. To přehřívání, to je důležitý krok, že to prostě se člověk na to může spolehnout a používat to normálně v praxi. No. Jo, je tam prostě vidět, já jsem třeba začal upřednostňovat skla, když fotím na dvě těla, tak upřednostňuju skla, který mám nasazený na té A1čce. Jo. Uh-huh. A úplně cítím, jak je to špatně a už potřebuju doplnit to druhé tělo. A musím to fakt jako vyřešit přes zimu. No. Teďka na to bude konečně trošku času a no, tak se tomu pověnu. Když se podíváme na objektivy, které používáš, tak ukaž, co tam ještě máš připravený. OK, můžeme začít od toho nejširšího. Uh-huh. Ten není úplně fullframeový, je to vlastně fiška 8mm. Je to Samyang 2.8, ta dvojková verze. Pro APS-Cčko? Jo, pro APS-Cčko. To znamená, že na full frameu se vám to zmrzkne nějakých 18 a 21, myslím. Na té A1 nevím úplně přesně. A to používám hodně na eventech, když potřebuji chytnout fakt jako ten celek, kde se člověk nevleze, protože ty kraje jsou krásně jakoby zaoblený a je to trošku, samozřejmě na to člověk nesmí nafotit celý report. To ne, no. Má to jenom jako doplňkový sklo na 10 fotek třeba. Mm-hmm. No. Takže to je nejširší. Hele, tohle si myslím, Honzo, že je fakt jako... No to je moje láska, no. Já si myslím, že to je fakt jako svatý grál. Jo. Je to fantastická investice, je to 12-24 GM-ko. F28. Já na to nefotím až tak často, ale vždycky, když to vezmu jako do ruky, tak jsem strašně rád, že jsem udělal tu investici, protože si myslím, že je to investice jako na víc let, třeba 5-6 let. Jo, to sklo fakt je... Ono je to jedno z nejdražších zoom, vlastně nejdražší zoom objektiv, který máme v arzenálu. Jo, 12-28 s autofokusem je prostě mazec na interiér. Já jsem byl v únoru, když byl ještě tady lockdown v Rakousku a tam jsme fotili jakoby 25 apartmánů. Přesně jak jsem říkal, že to stálo na začátku, tak oni toho využili a byla to krásná zakázka, kdy já jsem se tam zavřel v lockdownu. Dostal jsem kartu a vlastně... A udělal to všechno tímhle sklem. No a 50. No, no, no. Jo. A v podstatě je to pracant. Jo, a to používám i vlastně na koncertech. A to sklo je prostě... Hele, ono jako nevykouzlí, ale má strašně krásný čistý obraz. Mm-hmm. Jo, já vlastně, já jsem používal tu čtvrkovou verzi a ta si myslím, že není vůbec špatná, hele. Mm-hmm. Na to, jak je třeba lehká, jo. Je taky dosti slevnější, že jo? Jo, jo, jo. Ale tady mám daleko méně práce v postprodukci. Mm-hmm. Jo, a to prostě člověk to prosvětlí, trošku to přidá jako kontrast a v podstatě má hotovou fotku, jenom to narovná, jo, u těch interiérů. Ono je dobrý připomenout, že tady prostě na těch 12 mm je to úplně rovný, nemá to žádný zkreslení. Jo. A vlastně na, jakou, na jakýkoliv ohnisko tam využijeme, že jo. No, plus na 2.8 ostrý, jak žiletka od druhu krohu, jo, jo, až neuvěřitelně. No. A tím, že to má 2.8, tak já to používám i na těch koncertech, když jsem třeba pod pódiem a skáču tam ti zpěváci a tady to si pak třeba ukážem pár fotek. Jo, mm-hmm. Takže já ho na svatbách nepoužívám tolik, udělám třeba 10 fotek za den, ale jsem strašně rád, že ho v tom batohu mám. Mm-hmm. Protože když se nikam nemůžu vlít, tak to prostě vezmu trošku z dálky a udělám nějaký celek a je to takový fajn doplněk i na té svatbě. Jo. Jako na tu svatbu se to dá využít velice kreativně, viděl jsem úplně úžasné fotky, ale člověk už tam zatím musí jít přímo. No, hele, já ti ukážu potom nějaký fotky, které fotím na svatbě, i portréty na 12 mm na 2.8. Jo. Určitě to takže, jde, takže... ale jsou to hodně specifické prostě záběry. Jo, no. Jo, nesmí člověk samozřejmě odevzat jako celou svatbu 12 a na výšku metrů a v krajích lidí, že jo, no, samozřejmě. No, no, jo. No. Takže ne, má to nějaký specifika, ale hele, ne, tady je jedinečný objektiv tam jo, prostě. Jo, je to fakt super a jako samý superlativa. No, to. Mm-hmm. Hele, tak, co to máme dalšího? 24 GM-ko, což klasika. Je fakt klasika. Já to sklo mám strašně rád. Myslím, že se fakt jako dost povedlo na reportáž, na svatby. Mm-hmm. Já s ním fotím i tak, že spoustu věcí nafotím na krop. To znamená, když si to kropneš, tak je to nějakých 35, 35,2. A s tím třeba fotím gratulace, když mám 24, tak u gratulací většinou se tam motá víc lidí a potřebuješ, nechceš být blízko s tou 24, tak na svatbě s tím hodně fotím gratulace, protože ta 35 mi na to přijde jako vhodnější. Jo. Na některý, na některý, když je člověk blízko u lidí, tak ta 24 je hodně už taková, člověk musí dávat bacha. Neodpouští. Jo.
a tahá kraje. A ještě u té gratulací tam je hrozně akce, takže tam se neustále hýbeš a nemůžeš to úplně kontrolovat pořád. Jo, a já fakt radši vždycky kropnu a mám ten záběr, trošku poodstoupím a v podstatě já vlastně, když si vytáhneme ještě to další sklo, tak já si z toho dělám vlastně takový kombo, jo. Já mám 24,70 z toho složím. Uh-huh. Já vlastně 24 kropnu na 35 a na druhém těle mám 50, kterou kropnu na 75. Na 75 a mám 75,1,8 z té 1,2. Jo. Takže mám vlastně na dvou tělech mám 24,70, což úplně stačí na veškerý pokrytí reportáže. A v docela pěkných clonových číslech. Jo, jo, právě. A dostaneš tam hrozně moc světla. Jo. A takhle vlastně můžeš fotit celý den a nemusíš vymýšlet nějaký jako dramatický prostě vyměňování skel na té svatbě. Víš sám, jak je to, že ty obřady jsou krátký a ty momenty, které se tam dějou, tak jsou prostě chvilku. Člověk na to musí být připravený. No. Jo, já tady jenom doplním, že Michal, jak využívá ten krop, tak vy samozřejmě můžete ten krop udělat i v postprocesu, protože tam prostě ty data jsou, jenom to vyříznete následně. Má to výhodu prostě v tom, že může už komponovat přímo tak, jak by to zhruba chtěl v tom ořezu a vidí, jak přesně to prostě tak, bude vypadat. No. Já to mám vlastně na C2, takže jenom si namáčknu C2. A já si to vždycky samozřejmě to sklo jakoby zkontroluju, jak to fotí v tom kropu, jestli je to použitelný, jestli z toho nelezou nějaký už jako fotky, které bych třeba nechtěl. Ale hele, těch 20 megapixelů je úplně dostatečný na to, aby se odevzdala reportáž prostě. Přesně. A ti vlastně novomanželé to měli v plné kvalitě potom. Tam jenom co u té S3, kdyby si měl, tak to je 12 a v tom kropu by to pak tam už bychom se dostali 6, na málo, ještě mín, možná 5 megapixelů. Asi mín, no. to už je na hraně. Málo, no. No, takže. Jinak 50 ty jsi měl předtím jinou ještě, jestli si dobře pamatuju. Já měl 55,1,8. Ta byla krásná, jsem měl hrozně rád na business portréty. Ona byla taková trošku víc portable, jak se říká. Ona je člověk maličká, mohl tím zápěstím 280 jakoby, gramů jenom. Jo, člověk mohl tím zápěstím jako víc cvičit a bylo to takový jako odpočinkový sklo. Ale hele, já když jsem fotil přípravy, tak já jsem byl pořád ve zdi s tou 50. S 55. Tak 5 mm tam pro tebe je no, rozdíl. No a ono se říká, že to není úplně 55, ale že prý je možná... No, ono se říká, že je 58, jo. A já jsem byl fakt furt ve zdi, když jsem chtěl chytnout nějaký 2-3 lidi, jak tam byli. A pak jsem zkoušel s tím fotit ještě se Samyangem, 45, že jsem je vlastně prostřídával, že na ty přípravy jsem si vzal vždycky 45 s 24, ale hele, ta 50 je vlastně kladivo na všechno. Jo, já tím vyfotím půlku svatby, Honzo, teďka. Opravdu, jo. Já koukal teďka právě, abych měl nějaký data i třeba pro tebe. Tak já odevzdal 650 fotek z poslední svatby a mám nějakých 320 s 50. Pak mám, řekněme, třeba 200 na 24. 50, 60 kusů na 85 a po desítkách už jako, jo. Ty další specialitky. No. Že vypotíš celý sál prostě. To je zajímavý, no. Jo. Já si prostě odstoupím a nebudu blíž, jo, a zrovna třeba zítra to budeme ukazovat na workshopu, že s tou 50 se dají nafotit 3 věci, jo. Přijdeš blíž, uděláš úplný detail, odstoupíš na celou postavu, uděláš krok dopředu, uděláš půl postavu a s tou 1,2 je to prostě krásný jako všechno. No ono třeba, jak máme zítra ty workshopy, tak já vlastně na těle tady jediný objektiv mám taky 50, že jo. Sice 1,4, ale jako je tak hrozně pěkná, že s tím udělám úplně všechno. A nemám tam žádnou potřebu další 50 skel, který nakonec stejně nevyužiju, protože budou baťou. Jasně. Hele, já bych po té 1,4 šel taky, kdybych fotil svatby. Ale tím, že vlastně natáčíme i video a děláme i ty business portréty, kde vlastně ten odpich je dost důležitý, protože občas to prostředí není úplně čistý, v nějakých těch kancelářích. A tam zase ten úplně jemný bokeh se hodí, jo. Jo, mně se ten planár na ty svatby, ti fakt závidím, Honzo. Já bych ho nepustil už prostě. No. Já, i když tady to sklo je hrozně dobrý, tak ten planár má takový zvláštní charakter a má úplně exkluzivní barvy. Ale jsou jiný než u těch jiných GMek, takže jako vlastně ne každému to i bude radit do té série. Třeba Honza Martinez ho hrozně chválí. Přesně, prostě, jo. To je charakterní sklo prostě a jako krásný barvy. A to GMko je takový čistý proti tomu. Přesně. Ale hele, já fotil teďka v O2 Areně, jak jsme fotili koncert a tam jsem stál na úplně protější tribuně. Fotil jsem 51,2 a mám všechno, celou tu scénu jsem chytil vlastně na 50 a všechno je ostrý. Jo. A tam prostě u koncertu je ten bokeh jedno. Jo. Tam potřebuješ autofokus a nějakou kresbu na co nejnižší slonu. Jo. Jasně. A to je prostě
tam to zabiješ prostě tou 51. Plus tady, když ještě natáčíš video, tak ty autofokusové motory jsou hrozně důležitý, jo. jak hrozně rychle fungují. Jo, je to fakt příjemný a je to takový dělník na všechno. Jo. Já s tím prostě teďka fotím hrozně moc. No. Mm-hmm. Poslední sklo, který používám, je vlastně 85 a já mám hrozně rád tady tu 1.8. Mm-hmm. Když jdu třeba fotit rodiny nebo nějaké takové věci, já se spíš teďka zaměřuju na focení jakoby věcí, které mě moc v bukech nezajímá. Mm-hmm. Jo? Jestli je jemnej nebo je charakterní, já spíš v těch fotkách chci jako tu radost, emoci a tady ty věci. A samozřejmě na ty běhající děti, ten autofokus je tady hrozně rychlej. Mm-hmm. Jo? A vlastně proto používám tady tu 1.8. Já jsem s tím strašně spokojený. Já mám hrozně rád 85, jakoby ohnisko. A fakt mě vyhovuje, Honzo, tohle. Jo. A ty jsi dřív používal GM-ko, jestli se nepletu. Používal jsem GM-ko, no, a na těch koncertech, hele, ten bokeh byl krásný, byla to nejkrásnější 85, kterou jsem měl. To si přesně myslím taky. Ale na těch koncertech nebo v těch tmavých klubech někdy ta zadní čočka, když měla trošku přeostřit na delší vzdálenost. Jenom když jsem ostřil jakoby na dálku a ještě na tom R-ku. Jo, já bych tak, tady jenom dodal, že zítra možná nebude špatný si ho půjčit a zkusit na té A1, protože to najednou může být jaký comeback velký. No, na té A1, Honzo, já když přehodím tu 50 a hodím si tam třeba večer 24, protože jdu do lidí a s tou 24 mě to baví daleko víc, tak já vždycky fotím s 50 a říkám si, je 50, a přehodím 24 a říkám, je 24. A to je přesně to, co jsem říkal o tom, že upřednostňuješ to A1, která prostě přesně, je nekompromisní. Takže možná mi to nemine po druhý, ale prostě tak to je. No. Jasně. OK, to je asi všechno ze skel. A máš tam ještě něco dalšího, zajímavého, co bych doporučil? Hele, letos jsem si koupil tohle krásný sklo, abych měl něco s charakterem. Uh-huh. Je to Voigtlander Nocton 35 v 1.4, manuální. Manuální, jasně. Možná to znáš, to sklo? Jo. Zkoušel jsi ho? Já zkoušel i tu předchozí, i tuhle verzi. Jo. Hele, já jsem si to koupil kvůli specifické věci. Ona dělá nádherný fléry. Uh-huh. A na ty svatby, já jsem se chtěl trošku někam posunout. A to je sklo, který mám jako na svatební portrét, anebo... Na pár závěrů prostě, že jo? No, anebo hele, já si to takhle nasadím na tu A1 prostě. A jako jdu ven s tím, do města. A jenom trénovat. Jo, a jenom prostě máš to takhle krásně. Uh-huh. Jo, máš všechno, co potřebuješ. 31.4? Jo, je to krásně vlastně, ta konstrukce je kovová a je to takový jako trošku jako retro. No. A ono to má i kontakty, takže můžeš přibližovat jo, automaticky. Jo, mám tam celý, má tam exif a prostě fakt to funguje a je to takový krásný charakterní sklo, člověk se s tím vybudne. Má to určitě spoustu věcí, které si musíš dávat bacha. Je to na něco přesně. Jestli to třeba někdo chce zkusit, tak jedna taková rada, neskoušejte tady ty skla na blízkou vzdálenost. Já jsem to udělal a vždycky jsem od nich dal ruce pryč. A kdykoliv si člověk odstoupí třeba na metr a půl, tak ten obraz je z toho úplně jiný. Mm-hmm. Jo, ono to na tu krátkou vzdálenost to dělá takový glow kolem toho ostrýho na tu 1.4. Ale jakmile se zacloní trošku, tak je to úplně super. A je to taková hračka krásná na doplnění. Na blízko jsou prostě jiný skla. Tady to má svoje vzdálenosti, kde to funguje a jinde prostě ne. No. Jo. A pak tady na mě ještě kouká Godox blesk. Používáš? Hele, používám dva blesky od Godoxu, nebo možná tři. Mm-hmm. A tohle tady je základní model, klasický prostě s tou rozptylkou. Jasný. A pak jsem teďka koupil, hele, tu novou V1 s tou kulatou hlavou. A tam se s tím ještě trošku musím naučit, protože já jsem strašně dlouho byl zvyklý. Já fotím na TTL-ko a jenom to tak jako lehce přiflešuju, jo, při nějakým vyšším ISU. A tenhle blesk, on to rozptyluje trošku jinak. Má tu hlavu takhle krásně vyklopnou dozadu, takže já si s tím dokážu jako rozsvítit tu místnost, jo. A je to trošku něco jiného, takže se na to musím zvyknout. No. A má to ten magnetický držák na všechny ty různý gelový filtry a tak dále? Má a má to takovou tu velkou plácačku. Mm-hmm. A musíš to dokoupit zvlášť. No, jasně, že ale je to prostě trošku to světlo je takový měkčí a funguje to trochu jinak než ta klasická jako bílá odrazka. Dobrý, tak půjdeme se podívat na nějaký fotky. Prima. Tak jo, Michal pro nás připravil nějaký fotky, tak se na ně podíváme. OK, tohle je, Honzo, spíš ze začátku mý kariéry, aby jsme se tak nějak podívali, kam se vlastně člověk posouvá. Já jsem ten začátek měl jakoby hozený hodně do toho, že jsem se soustředil na ty portréty, aby to bylo hezký, nějaký barvy a přidat do toho vždycky nějaký jako třeba věci v postprocesu. A v podstatě jsem procházel nějakým takovým obdobím, kdy ten důraz byl hodně zaměřený na ten portrét, jo. Dneska už to děláme jinak, ale já rád bych si to jako prošel s váma, ukázal v podstatě, kam se člověk posouvá jakoby fotograficky, jo. Ty fotky,
jsou hezký, jsou to krásný, já si zatím stojím i dneska a jako líbí se mi to, ale v podstatě dneska už vím, že ta svatební reportáž je jakoby o něčem jiným, že já chci vlastně dodat novomanželům takový krásný celek. Já vždycky říkám sám pro sebe, že ty fotky by měly vlastně vonět tím, jaký to tam bylo. Mm-hmm. Jo, aby člověk vlastně beze slov mohl ukázat vlastně náladu celého toho dne. Jo, to je pro mě nejdůležitější. Když si to v podstatě postavíš do nějaký pyramidy, to, co přineseš domů, tak čtyřky a pětky jakoby vyhodíš, protože jsou to buď nepovedený záběry, nebo něco, co se opakuje. Trojka je ta reportáž, jo, s kterou uděláš z celého dne a poskládáš vlastně ten příběh. Dvojka jsou nějaký ty hezký portréty, takový ty momentky, který prostě pochytáš jakoby navíc. A jednička jsou nějaký ty věci, které jsi třeba nikdy nevyfotil, nebo někde bylo super světlo a udělal jsi nějaký fakt epický záběr. Mm-hmm. A ten jde vždycky jako nahoru do té jako pyramidy, jo. A hlavně i po delší době tam furt zůstává, jo? Jo, a má to v podstatě nějakou takovou jako posloupnost, jo. Takže takhle já to vždycky dělím a je to jak v podstatě jak ve škole, no. Tady na té fotce vidět jedna z tvých superschopností, že ti na každý svatbě prší, jak je vidět, jo, na Facebooku třeba. Ale jednu dobu to vždycky přišel takovej přívalový mrak, jo, a za 10 minut zapršelo. No jasně. Já jsem je vždycky jako... Pojďme prostě ven a uděláme jednu fotku a můžeme se zase vrátit hnedka jakoby za ostatníma, protože já ten deštník vozím pořád v kufru. Mm-hmm. Strašně moc lidí ho třeba využije u obřadu, jo, takže jedna fotka prostě a jdeme zase zpátky, protože já jsem mokrej, většinou vás zmoknu, že jo. Jo, tady je zase nějaký hezký světlo, tohle je myslím 85 gm, jo, to pozadí je prostě jemný a je to fakt hezký, ale prostě já už jsem se teďka posunul dál. Hele, rezidence Liběchov, tohle. Mm-hmm. To mě napadlo úplně náhodou, ale ta... Jo. Ten, já jsem tam jezdil... Umělníka. No, já tam jezdil do Ústavu akademie věd. To jsem jim dál říkal. Jsem chodil kolem toho právě toho. Jo, to mě napadlo úplně náhodou, když jsem viděl ty velké dveře, ale tam byl vlastně ten dům, z toho je i další fotka, jo. To je tohle mám strašně rád, protože tam jsou ty obrazy, které dělají nějaký příběh. Já to vlastně neumím jako vysvětlit, ale vlastně ten dům byl celý protkaný tady těma krásnýma místnostma, jo. Tohle je myslím 24 gm a on, ten želník jenom kouknul do země a v podstatě je to takový zajímavý, že tam koukají ty Nataša Golová, myslím, že jo. Jo. A je to takový jako hezký, no. Já třeba u toho 24 gm úplně obdivuju, jak se krásně srovnávají ty fotky v postprocesu. Ono nemá žádný zkreslení. Hele, a na 1.4 a mě strašně baví, když se koukneš na ty světla, jaký to má detaily tady, jo, tak to prostě, mě to prostě baví, no. Prostě vyfotíš fotku, dáš automaticky srovnat linie a pimho, je to úplně rovný, jak prostě obraz, no. Hele, tohle je fotka, která mě třeba přinesla strašně moc svatebních rezervací. Já jsem vůbec netušil, že to tak bude. Jo. Je to úplně obyčejný vlastně svatební jako moment, ale já jsem pak nad tím trošku přemýšlel a v podstatě tam se protínají dvě osy. Uh-huh. Když fotíš a máš pár před sebou, tak je vyfotíš jakoby z jednoho pohledu. Jo. Uh-huh. Máš foťák u prsou, kdekoliv, dole. Ale tady tím, že jsem fotil jako z kopce, tak ty osy se tam protnuly dvě. A možná proto to dělá takovou zajímavou perspektivu. To je 55, 1/8. Jo. A ona tam je i hezky zvolená kompozice a barvy, že? Jo, jo, jo. Takže to vlastně takhle jsem fotil třeba do roku 2017-18. Tohle je Karlova koruna, myslím, že Dvůr Králové. Mm-hmm. Nejsem si úplně jistý, ale prostě nádherný prostor. Jo. Tam jako jenom člověk jenom po, vlastně ten pár posadil do prostřed, do té hvězdy a tam jako nemusel člověk vůbec nic dělat. Trošku jako někomu může vadit, že to padá, ale tady to prostě narovno nešlo. Já jsem měl teda 18 nějakýho Tuita na APSčku. Tuita, jasně. A on měl ty cajsovský barvy, takový jako hezký, ale samozřejmě APSčku trošku to byl limit, no, v horším světle. Ale zase, jo, jako pěkná barevná svatební momentka, jak jsem říkal na začátku, tak já jsem to hodně jako tlačil tady do těch portrétů. Já jsem třeba hezky odfotil i ten obřad, ale ještě jsem nevnímal ten děj toho svatebního dne, že jsem to hodně tlačil na to. První políbek, krájíme dort, takový ty věci, které se dějou a jsou důležité, aby si měl v tom té svatební reportáži, ale vlastně jsem ještě neviděl ty příběhy jakoby kolem sebe. Jo. Takže zase fajn atmosféra. Hele, tady ten ženich se nechtěl fotit a byl docela naštvaný. A nevěsta ještě uprosila na jednu fotku, protože on chtěl jít za kamarádama už pařit a prostě už se nechtěl dál fotit. Jo. Takže ten takový příběh.
té fotky. Zase něco ve stáji, tohle 85 GM-ko. Mm-hmm. Tady jsem ostřil na toho koně, aby se, a trošku jsem zaclonil, aby se proostřili ty postavy, které stály za sebou. Jo? A říkám, to bylo vlastně to focení, kde jsem to... Tohle je 28-2, je to v Chebu, v takovým hezkým chrámu. Bylo tam jako krásné světlo. Chebu, to máš daleko docela. Hele, Honzo, nejdelší svatba, já jsem měl 7 hodin vlakem z Brna. To bylo, ale bylo to hezký, jako jo, udělat si takhle vejlet, protože já vlastně, že jo, my tady v Brně moc ty hranice nemáme, i když jezdím po celé republice, ale tam člověk stál na kopci a viděl jako německý vesnice, mm-hmm. bylo takový jako exotika pro člověka. Prostě, no? Jo, pro člověka. A mě teda upřímně baví tady ty svatby, kdy jsem třeba úplně poprvé v životě mnohem víc, než když tam jsem po desátý, jo? Že... Honzo, proto já to nesmím říkat, jo, ale já radši než budu fotit svatbu v Brně, tak prostě pojedu kamkoliv jinam, abych se kouknul, protože mě ty svatby přinesly i to, že já jsem projel spoustu krásných míst, jo, poznal jsem tu republiku. Ale tímhletím se v podstatě uzavřela nějaká etapa, jo. Já jsem potkal kamaráda v Brně, on žije v Londýně. A on říkal, budu se ženit. A já, jo, a kdo ti to bude fotit, že jo? To je klasická otázka v oči. A on říkal, no a nějak jsme to probrali a zjistili jsme, že i když tam já poletím a vezmu si jako standardní cenu, tak na mě zaplatí míň, než kdyby si tam najmuli jako člověka. A to je v severním Irsku. Uh-huh. Je to vlastně kousek od Belfastu, Bangor, takový přístavní městečko. A tam jsem poprvé zažil, že se ta svatba dá vyfotit i jinak, jo. Oni vlastně vůbec nechtěli fotit portréty a já jsem řekl, hele, když už jsem tady, tak pojďte pro mě, uděláme pár fotek, aspoň ať si něco odvezu domů. No představ si, letíš 24 hodin, jo, protože že jo, teď to nenavazuje, autobusem z Dublinu do Belfastu, jo, a v podstatě ta cesta nebyla úplně krátká, jo. Tak já jsem říkal, hele, uděláme pár fotek na pobřeží a tam jsem zjistil, vlastně asi poprvé, že ty lidi nemusíš úplně jakoby aranžovat. Jo. A že prostě že to jde jinak. Ono to někomu může být i nepříjemný hodně, no. Jo, jo, jo. A prostě já jsem vlastně jenom fotil, co se dělo. Tam foukal obrovský vítr, bylo tam asi 15 stupňů, jo, a prostě bylo to takový fakt jako příjemný. Tady byl nějaký market, kde jsme jedli nějaký chaluhy, ochutnávali, jo. A prostě dovezl jsem si od tam jako zajímavý fotky. A v podstatě jsou to fakt jenom momentky, jo. Mám, nebylo to vůbec aranžovaný, mám z toho radost, jo. Pak jsme šli, hele, nejstarší irská hospoda, šli jsme na toho Guinnesse v Irsku. Tam byl, víš, Obama tam byl. S tou pákou prostě, mělo to strašně jako atmosféru a bylo to hrozně příjemný. Jo, nejsou irský hospody, jako jsou v Irsku, že jo? No a tam, hele, Honzo, ještě bylo takový to počasí, kdy fakt jako poprchalo to, víš, takový to pošmourný a rychle se to měnilo. Mm-hmm. A mělo to takovou jako atmosféru, fakt, jo. A ta tráva, víš, jak je tam pořád vlhko. Ten vzduch, jak voní ještě od Atlantiku. Jo, přesně, já jsem se tam jako měl čas projít, což bylo perfektní a zase jsem, to byla nová zkušenost, jo. Mm-hmm. To bylo vlastně druhý den, jsme se ráno zbudili. A to bylo takový obrovský statek, jo, ale byl fakt jako luxusní a je vlastně ten přístup, možná ho znáš, jo, tam přijdeš do baru a sežnetka hnedka pane a jo, a co si dáte a prostě bylo to krásný a člověk by zase ochutnal něco jiného, jo. A tam jsme vlastně, jo, tady vlastně nějaká lobby to barová a tam to fakt vonilo, Honzo, tím Irskem, jo, fakt to bylo krásný. Dřevo, kámen. Jo, jo, jo. No a tam vlastně ráno začal ten den a člověk tím, že jim úplně nerozuměl, přesně, protože přece jenom ta irská angličtina, jako, to je jako když vyjedeš z Londýna do Lícu. Tak jako když přejdeš z Prahy do Brna. No, jako hele, to k tomu se ještě možná dostane. A já vlastně fotil jenom ty momentky, jo, a pak jsem vlastně měl úplně jiný náhled na to, jak fotit tu svatební reportáž, jo. Tady byl sál prostě, člověk si to tam proběhl v klidu. Kamarádi, všichni drink v ruce od rána, jo, a hnedka prostě ta zábava tam běžela, jo. Nádherný obřad, já jsem tomu oddávajícímu, přesně jak jsem říkal, hele, já se anglicky jako domluvím, ale já mu nerozuměl skoro ani slovo, jo. Protože oni tam používají takovou fakt jako jinou angličtinu, než když přijedeš prostě do Londýna, nebo se bavíš s někým v Praze anglicky, tak hele, odezíral jsem. Jo. Ale jako třeba upřímně, já nikdy neposlouchám udávajícího, co říká, jo? Že
Já ho prostě nevnímám, já koukám vizuálně, co se děje, okay. A zvuk je prostě úplně mimo mě. No. Já poslouchám, ale samozřejmě hledím si svýho. No. Občas člověk jako poskočil, tohle jsem docela zbudil dojem. Jak vznikla. Já jsem si lehl pod ně. Ale no, jako, během obřadu takhle. No, ale jako mám i backstage z toho potom, že si mě tam hosti fotili, ale prostě, hele, tohle je po polípku, jenom taková rychlá momentka, kdy vlastně Lee se mě ptá, jestli jako všechno v pohodě, nebo jestli ještě další polívek. A hnedka po obřadu... To mě vždycky uráží. Jo, jasně. Hele, hnedka po obřadu jsme vešli vlastně do baru a okamžitě žádný prostě polívka, takové věci, ale okamžitě drinky. Polivčí drink, no. No a prostě hnedka kamarádi a... Hele, celý den pršelo, nemohli jsme udělat společnou fotku a někdo z zákulisí přinesl asi 5metrový štafle. Já jsem vylez na štafle prostě a jakoby odfotili jsme společnou fotku. Jo. To byla neskutečná banda, tam se sjeli lidi z Austrálie, z Čech, Irsko. Jo, a tam to fakt jako žilo a prostě okamžitě se nastartovala jakoby party a jelo to vlastně až jako do večera, jo. Já mám celou svatbu na svých stránkách bez-wedding.cz. Nebudu to tady celý ukazovat, protože na to nemáme čas, ale prostě hele, já jsem z té svatby pochopil, že se to dá jakoby dělat i jinak a v podstatě mě to trošku probudilo, jakoby, jo, z toho zachycovat jenom ty jako důležitý momenty. Ale prostě začít to fotit jakoby jako reportáž, jo. Ale máš tam možnost hledat prostě miliardu věcí a teď si člověk jednoho dne uvědomí, že bude prostě hledat ty věci trošku jiný. No a dá tomu vlastně, ne, nebo spíš takhle, možná si Honzo zvykneš jakoby odfotit to běžný, jako zabiješ ty hřebíky. A potřebuješ záchytný k tomu už tu... body takový. A vlastně potřebuješ k tomu tu nadstavbu i třeba pro sebe, protože sám se vyvíjíš, přesně, jo, nějak, jo. A člověk si začne potom všímat jako těch obyčejných věcí na té svatbě a daleko víc o to baví. Hele, u oběda, jo, nikdy neodkládat vlastně foťák, já nefotím, jakoby když lidi jí, ale tady prostě, že jo, je taká hezká momentka, kdy to vypadá, jakoby ten tatínek ho chtěl udusit, jo, to dítě, a místo toho mu samozřejmě utíralo jakoby pusu, jo. I u obřadu se prostě dějou krásný jakoby věci. Jo, a že jo, tady třeba jsme házeli kytkou a najednou projel člověk na kole, že to chytá on, jako, jo, a tak je to jen taková momentka, prostě, kdy on projížděl jakoby, kolem těch hostů. Jako, jo. Ale tohle je ze svatby ve Vídni, je to takový moment, který vlastně by ti z té fotky nic neřekl, ale ta paní plakala a ten pán byl lehce jako opilej a myslím si, že to nebylo úplně jako mezi nima v pořádku a kolem nich běhali jejich děti. Jo. A když se koukneš na tu její ruku, tak ona ho ani jako nechce moc obejmout a bylo tam ještě něco navíc, jako kdy to bylo takový jako, jo, tomuhle říkám úsporný mod, kdy ženy se koukají jenom jedním okem, když to není důležitý. A tohle je moje kamarádka, svatební koordinátorka, která ukazovala, jak se dělají rozštěpy, jo, na svatbě. No a člověk si potom začne vlastně všímat už jakoby jiných kompozicí, jo? Že nefotíš jenom vlastně obyčejní věci, ale začne tě zajímat jakoby, jak se profocuje postupně, jo, už v těch fotkách, jak chceš spíš ty emoce a to, jak se ty lidi mají rádi, jak se spolu smějou a není vlastně pro tebe důležitý, jestli to vzadu je rozmazaný hodně nebo málo. Prostě, dá se fotit vlastně všude. Jo, tady je nějaká, hele, tohle je klasický, úplně obyčejný portrét, jenom prostě jsme řekli, hele, zatřep s tou haluzí, jako jo, a tam to tak jako hezky opadalo. Zimní svatby jsou super, doporučuji jako všem to vyzkoušet, jo. Mě teďka fakt víc zajímají ty obyčejný momenty na těch svatbách, než abych ty lidi šteloval a dělal nějakou krásnou fotku potom v postprodukci. Raději prostě fotím fakt ty skládačky, jo, tohle třeba, já jsem se šel jenom podívat kousek nahoru po takových hradbách a oni řešili snad nějaký exém nebo něco takového od řetízku a jenom jsem se pokouknul a ona se na ně zrovna usmála a tak to člověk cvakne a jde zase dál, jako jo, a z toho vrchu já to mám docela rád. Někdy, hele, on zostačí jedno slovo, jo, a máš tam ten moment, který vlastně chceš a není jako úplně fádní, jo, a to mi úplně stačí. Jo, to je třeba 85:1:8 a já s tím jako nemám vlastně potřebu
kupovat 1.4 sklo, protože mě jde především o ty lidi. Jo. Hele, tohle je krásný moment. Oni se moc nechtěli fotit a byli tak trošku už naladěný jako na to, jak půjdou jako na zábavu a za prostě bavit se. Až prostě z ničeho nic ujela ruka, tak jenom to stačilo takhle krásně cvaknout a je z toho taková fajn momentka jenom, jo. Někdy si člověk musí pomoct i trošku sám sebou, jo, že když je sklo a prostě nedostaneš tam toho člověka, tak já si tam vždycky tak jako stoupnu a zastíníš. A jo, zastíním to, no. Hele, jenom svatební momentka, vůbec nevím, jak se tam ten kluk dostal, jo, fotili jsme nějaký asi skupinky a vůbec netuším, co, jak se to vlastně stalo a člověk tam zmáčkne a je to prostě rychlý. Ty u takovýchhle fotek fotíš hodně na clonu plně otevřenou nebo, no, nebo to různě uzavíráš? Já skoro Honzo vůbec nesloním. Jako, uh-huh. Jo. Pro mě je vždycky důležitý vlastně ten člověk, který ho chci zachytit. No. Ohnisko prostě říkáš, nasadíš a s každým si nějak žiješ. Tohle byla určitě 50. No. Uh-huh. Já fotím ty skupinky na 50 a fotím, jak jsme se bavili, na otevřenou díru, protože ta 50 GM-ko je krásně rovná. Mm-hmm. A je prostě fakt, jsou všichni ostří. Já bych si zaclonil, já s tím nemám problém, ale na té 50 to vůbec není potřeba. No. Mm-hmm. Ale tohle je někde mezi Staromákem a Karlovým mostem. Mm-hmm. A oni chtěli jenom cvaknout pár momentek někde jakoby na ulici v Praze. A tak jsme jenom takhle postavili do průchodu a já jsem jenom čekal, až projdou lidi a asi 5 fotek a jedna se povedla, tak jsme hnedka šli dál. A člověk z toho má docela radost, že to je takový jako nestrojený. Jo. A ty říkáš, postavili, vy pracujete ve dvou vždycky na těch svatbách, nebo jak to máte? No, občas fotíme svatby dva, já vezmu přítelkyni a hele, to jsou nádherný záběry, když jste třeba v kostele, tak ta přicházející nevěsta z vrchu, je to určitě prostě fajn, když se to krásně rozdělíte. Hele, nejsme dva vždycky. Drtivě většině fotím sám a je to úplně v pohodě, protože myslím, že ten jeden člověk to krásně pokryje. Jasně. Ale hele, jsou situace, kdy se musíte rozdělit třeba dopoledne a tam je to komfortní, že můžeš zůstat na jednom místě a ten druhý člověk to prostě pokryje s ženichem, pak se potkáte u obřadu a je to komfortní jako pro všechny. No. Mm-hmm. Jo, že člověk nemusí přejíždět. Hele, Česko, tohle je krásná story, ale já to zkusím říct co nejrychleji. Česko-indická svatba, v pondělí přiletěli do Prahy, byli tam 4 dny. 4 dny pařili, v pátek sedli do autobusu, nechali se převést do Beskyd, do toho rezortu, kde byla v sobotu svatba, udělali si večírek a já jsem tam přijel v sobotu v 10 a tam nikdo nebyl krom nevěsty. Všichni zalezli. V 11 hodin se otevřeli ty budky nebo prostě sruby, kde spali. Začali vylízat ty lidi a ve 12 stáli všichni s drinkem v ruce u obřadu a prostě pařili. A pařili celou dobu a odcházeli poslední. A hele, další 2 týdny potom byli v Praze. Jo. Indové, jako neskutečný, co dokážou prostě Indové. My jsme, hele, když se koukneš tady, tak ten třetí pán zprava je Čech. Jo. A my jsme vždycky u toho obřadu takový trošku zaprdlí, než se to prostě rozjede do té zábavy, tak se chceme být hezcí jako Češi, chceme ladit prostě a takové věci. A když přijdou třeba Slováci, tak to je v drtivé většině se ve dveřích ozve nalej. Mm. Jo, tak ty svatby jsou takový živelný. Čím víc na východ, mám pocit, od nás, tak tím víc jsou živelný ty svatby. No. No, je to takový dlouhodobý průzkum, jo, za pár desítek let skrneme. No a my se vlastně vždycky jako Češi se uvolníme až potom v obřadu, až si dáme prostě ty 2-3 pivka, pak se to rozjede strašně moc jako rychle, jo, někdy. Jako těžko říct, jako teď jsem byl na svatbě, kde se prostě pilo 3 dny v kuse a byl to masakr hrozně, a byly to všechno Češi. Jo, jo. A pak třeba člověk jede na jih, Itálie, Španělsko a tam prostě ty lidi si dají tamhle 2 proseka, jo. A jo, nějaký opilý Itali jsem tam úplně výjimečně viděl. A nebo byli opilí, ale vypili fakt jako ty 2-3 proseka. Hele, a ve Vídni jsem to měl taky takhle konzervativní, jo, když jsem tam fotil a bylo to víc takový jako nějaký briefing nebo něco, že se tam fakt lidi potkají u stolečku, dají si tu skleničku. Jak nějaká business party. Jo. A ty Irové, věřím, že ty to rozsekali docela dobře asi. No. Jo, tam se... Hele, tam mě zaujalo, že tam si vlastně všichni platí svoje pití sami. Dostaneš oběd, jako, jo, ale vem si, že letíš z Austrálie. Letíš z Austrálie. A jako... v podstatě zaplatíš si veškerou a dokonce jsem slyšel, že někdo si na to musel vzít i třeba jako úvěr, jo? Že tam chtěli přijet na svatbu, že to pro ně nebylo ekonomicky úplně
Jo, takže to taková zajímavá zkušenost. No. Tady je momentka, kdy ženich, já nejsi to můžu říct, ale to je, když dostaneš chuť na nevěstu, ti se předtím a předem. Mě, aby to byl ženich. Je. Hele, tohle se mi stalo 14 dnů zpátky, s obřad v kostele, a najednou ta holčička takhle točí těma rukama jako kaleidoskopem, a já jsem se jen tak kouknul, jako vyfotil jsem si to a pak říkám, hele, taky mám ráči ty fotky, když jsou ostřejší, jako jo. Takže taková pěkná momentka jenom. Hele, tady je živej držák, je takový, já moc ty šaty nefotím, ale tohle je takový fajn jako moment, no. První tanec, on ale takový trošku netradiční. Takže a tohle mám samozřejmě rád, no, když se pak tomu děje, ale to je hříšný, je to zvedačka nepovedená, trošku dost nepovedená, no, takže ty momentky jsou fakt jako super, no. A obřady samozřejmě bývají dlouhý, že, pro ty děti, člověk si tam nacvaká vždycky jako co potřebuje, no. Nějaká momentka z příprav, to asi nebudu úplně komentovat. A tohle fotku známe, že jo. Jo. To vlastně nastoupený špalír a chlapeček se rozhodl, že se mu potřebuje hrozně na záchod. No, je to lepší vyřešit takhle než jinak. No. Jo, a je to fajn. Hele, tohle je ten Nocton. Voigtlander, no, jasně. Jo, tohle vlastně je důvod, proč jsem si ho koupil. Jo, ten má to nějaký charakter a hlavně to má jakoby ty fléry. Ty fléry jsou až do clon 1.7 a na plnou díru. A hlavně nejsou na prostředku a jsou nerušivý, jo, řekněme. Na dvojku úplně zmizí. Hele, ono to, kdo by si představoval, že to je jako tam se udělá samo, tak to tak není. Jo. Člověk musí najít ten úhel, jako pod kterým to, a ne vždycky se tam vlastně ty fléry objevují. A někdy ti to dožene do nějakého blbýho úhlu, kde úplně nechceš fotit, jo, úplně sranda, a někdy člověk tam hledá a nenajde, no, jo, a prostě jo, musí jo, tak pokračovat. Ale když se to jako takhle povede, tak je to super, já si třeba vůbec nebudu představit, že to tam nějak dodělával jako postprodukčně. Ne, to, jo, vůbec, to. To prostě už asi ne, no, jo, a občas to fakt jako klapne a člověk z toho má pro sebe jakoby radost, no. Jo, tady třeba to je fotka, kde vlastně se to skoro nepovedlo, kdy ten flair byl jako malej, no. Ale posunem se jenom rychle ke koncertu, jestli můžem. Tohle je z O2 Areny, vlastně my jsme fotili Queenie, teďka ty koncerty s Míšou Ruseňakovou, a tady vlastně to je 51.2, jak jsem o ní mluvil, jo. To je na 1.2 a když jsem si to potom přiblížil, tak je všechno nádherně prokreslený a v podstatě to sklo dělá fakt jako na 1.2 to, co má dělat, jo. Tohle je Fiška. A to je v tom APS-C režimu. Jo, to je v APS-C režimu na A1, ale zase, hele, žádnej šum velký tam nebyl, prostě je to prokreslený, ty detaily. A je to na tu 2.8. Jo, je to na 2.8. Tam člověk ostří jenom na metr, metr a půl, když fotím nějakého bubeníka nebo někoho takového a potom skoro nekonečno. Nekonečno, přesně, jo. No. Takže tam to člověk nemine. Tohle je taky 51.2, je to z vrchu vlastně z toho vrchního prstence, jo, zase prostě všechno, co to má mít, tak to má. Jo, taky tohle bude asi 85, myslím, protože tam to pódium bylo dost velký. Jo, a zase já na těch koncertech neřeším vůbec bokech, jo. Tam tak jako kompozičně, aby to nějak nerušilo, nelezlo z hlavy, že jo. Ale nemyslím kompozici, nebo ale jo. Hlavně že prostě ten autofokus je pro mě rychlej. Jo. No to určitě. Jo, tak já to jenom takhle proklikám. Ale řeknu ti, Michale, že třeba kdybys tam měl objektiv, který ti bude dělat nějaký hnusný, prostě vrstvitý bokehy v těch kolečkách, tak jako taky to člověk trošku řeší pak nakonec. Hele, no. To je důvod, proč vlastně mám to GM-ko, to protože GM-ko to pracám jakoby na víc věcí. Jo, takže. Ale nemusíš to kvůli tomu řešit naštěstí, takhle no. Jo, zase ta 50 na plnou. A tohle je 12.24, kdy chytneš krásně jako. Tak hodně na 2.8, že jo? Jo, jenom na 2.8 jsem tam fotil a bylo to fakt jako. A na tady tu vzdálenost od rohu kruhu úplně prostě mega žiletka, no. Jo. Tady to je parádní, no. Hele, tohle, tady jsem nariskoval trošku čas Honzi a šel jsem třeba na 40 s tím, že se nepohne, protože tam byla fakt jako tma, jo. Protože tam všichni svítí jenom mobilama, jinak tam byla tma. No tak ale ušetříš to trošku. A jo, a je to na 12 mm a je to hele prima, no. Ta kapela z toho má radost. Klidně i risknul víc možná, že jo. Klidně i na nějakou čtvrtinu. Jo, on ten Michal tam dost jako skáče, jo. Já jsem třeba tady toho? No. Aha, tak to pak jo, no. Hele, jo, tady to je vlastně 12.24 spod pódia, jo, úplně. A je to fakt prima, no, na tyhle záběry. Hele, tohle je 50, ale zacloněná na F9, aby se trošku ukázaly ty světla. Nějaký, jo, takže i nějaký hvězdičky to má a prostě. Šel jsem, GMK mají všechny stejnými příjmy. Jo, šel jsem na vyšší ISO.
tohle je jenom taková momentka, zase 50 gm, jo. Já s tím fakt fotím prostě hodně. Hele, přinesl jsem jenom pár fotek, protože vlastně jsme fotili s Míšou celý to turné a to vždycky člověk přinese 1500 fotek, z toho 500 fotek je frontman a jenom si člověk už vyzobává ty záběry, takže já bych mohl vydat album Michála Klucha, prostě jak běhá po podium. Ty sám jsi to viděl, my jsme se potkali, že jo? A on prostě si to fakt užívá, jako jo, to frontmanství. Tohle je blbá kompozice, ale krásný moment, jo, kdy fakt pršelo a on vyběh jenom na ty lidi. A ono to tady mělo být, jo, kousek víc. Vizuálně velice, velice povedený a prostě radost tady to fotit. Jo, já kdybych byl proti němu, tak by to bylo super, mi tady chybí kousek té kytary, ale ten moment je prostě hezký. Tak to už se nedá svítit. Hele, Lucka Bílá, zase zkušenost, jo. Lucka Bílá s Arakainem, jak ten Michal běhá po tom pódiu, tak tady ti chlapi stáli a řezali do těch jakoby kytar a bylo to daleko klidnější focení, než když musím honit toho Michala po tom pódiu, který tam prostě s těma klukama jako skáče a dělá tam tohle frontman vlastně a to je Honzo, to je 12 mm úplně pod pódiem. Takový to, mně to přijde jako Bůh žije, no, možná, nebo něco takového, ale je to taková zajímavá momentka jenom toho frontmana z Arakainu. Jo, a já většinou se snažím o ty fléry, když už tam stojí, tak se snažím prostě pochytat nějaký, jako mě ty fléry baví, prostě je to život. Ono to oživuje přesně. No a tohle je 24 a je GM-ko, když se trefíš z bočního světla, jaký krásný dělá ty fléry, ono to tak jako hezky oživí. To je zajímavá náhoda, jako, protože to jsem třeba nezaregistroval. Jo, já to mám všude na GM-ku, když to tam nakropím takhle z boku. Hele, ne všude, ale to světlo musí být fakt ostrý a musí jít hodně z boku a musí být silný a pak se to tam jako objeví. Možná já používám UV filtry. Já taky, jo. Ale zase možná nefotím v takovýchto situacích, jako fotíš ty tady, jo? Že okay. To je spíš možná. Tak dost koncertů, ještě bych chtěl ukázat, já jsem měl možnost fotit vlastně 5x Ples jako Brno, což je tady jedna z největších jako kulturních akcí v Brně. Je to hodně společenský, jsou tam celebrity, je tam spousta krásných a hezky oblečených lidí. Je to vždycky jednou za rok taková nádherná jakoby událost a sejdou se tam vlastně ty známé osobnosti. A je to fakt, kde je světlo, jo, tak tam se prostě dobře fotí mě. Tohle je 85 dělá ty tak vajíčka děláme, takový to trošku to jiný, jo. A fakt se tam člověk vyřádí jakoby fotogenicky, protože tam je dost světla a je to prostě hezký to pozadí za ním, jo. Dá se fotit fakt cokoliv. A člověk je hodně vymazlený, no. Jo, to si zacloníš a dáš tam právě tu 15 nebo 10, jo. A je to prostě fakt krásný prostě prostor, i když těžký na focení, no. Jo, a člověk si nafotí zase nějaký známý osobnosti, oni jsou jako hrozně fajn, jo. Kamarádi, momentky, jo. Já mám většinou nějaký speciální úkoly, protože už se to fotím po páté, tak krom toho, co si chci nafotit já, tak vlastně vždycky musím nafotit, aby vlastně to mohli dál propagovat. Hele, fotil jsem těch osobností fakt už Honzo docela dost, ale to bylo poprvé, kdy jsem šel do kolen, jo, fakt Činasky, Krištofy a tak, ale Jirka Korn mě úplně dostal, jako mě uzemnil, když začal hrát ty svoje hity, tak normálně fakt občas se to stane, že máš najednou slzy v očích a nemůžeš se soustředit na to focení. Jirka Korn mě totálně uzemnil, to byl jediný, jako jo. Takže jo, a to bylo zrovna tady v tomhle okamžiku, kdy já jsem musel jako i chvilku odejít a on prostě dal to, ještě nemám plnou náruč a takový ty fakt jako krásný, jo. A poslední, co bych chtěl ukázat, tak Ples Rudolfínu, jo, zase nádherný prostor. Určitě. Jo, krásně, kluci to vždycky krásně nasvítí, tohle bude zase ta 24, jo, hele, ten stejný flare vlastně, který to bouchlo do té koule, disco koule, která je ode mě a nějak se to tam prostě objevilo, takže občas to háže takový krásný věci, které já na těch fotkách mám rád. To Rudolfinum bylo fakt nádherný. Jako já jsem tam taky fotil nějaké věci a tam je to vždycky hrozně dobrý. No. Obrovský zážitek, no. Pro mě, já jako vždycky dvakrát do roka se dostanu na to takový krásný místa, kde mám potom strašnou radost, že hele, i obyčejný člověk, když se tomu jako věnuje a dává do toho maximum, tak to se dokáže dostat i fakt jako na zajímavý místa. Tohle je 14 Samyang, ten XPčkovej, jo.
A ten nás jsem měl, protože ještě vlastně nebylo 12-24 v té době, tak já jsem vlastně fotil tímhle. Hrozně hezky to kreslí, ale samozřejmě je to manuál a je to dost velký. Jako a jo. Trošku to víc kresluje určitě než jo, určitě. To GM-ko. A tohle je zase fiška, když si beru vlastně ty nějaký ty celky, jo potřebuje. Ne, jako doplnění určitě dobrý. Tak já bych ti, Michale, chtěl poděkovat za ukázku fotek. Já taky, díky, Honzo. A úplně nakonec bych se tě jenom zeptal, máš nějakou vychytávku nebo doporučení pro fotografy, co by se ti jako třeba osvědčilo a doporučil bys někomu dalšímu? Hele jo, jednu věc mám. Já vlastně nechci říkat takový ty věci, jakože makejte každý den a jo, jako bude se to zlepšovat, ale jednu věc, kterou fakt používám, a to je tahle konzole od finské společnosti Loupdeck. Mm-hmm. Je to vlastně konzole pro Lightroom a pro spoustu dalších softwarů. Ale pro Lightroom je to vlastně nativní. Tam si můžeš naprogramovat všechno tak, jak potřebuješ ty. Já jsem dřív používal tu velkou konzoli, tu klasickou, tu známe. Tu používám pořád. A tady si ty tlačítka můžeš namapovat přesně podle toho, jak potřebuješ. Dokonce si můžeš udělat několik profilů, takže edituješ svatbu, můžeš mít jiný profil, edituješ koncert, můžeš mít jiný profil, protože to používáš jinak. A v podstatě já už si vůbec nevedu představit, že bych editoval s myší. Já používám i tablet, ale mě to strašně jako urychlí práci a strašně usnadní, protože i třeba po 3/4 roce si dokážu namapovat všechno, co potřebuju. Mm-hmm. A hele, já udělám 600 fotek denně, Honzo, jo. Tady na tom. A jo. Ona je příjemně maličká a... Jo, a dokonce si to dovedu představit třeba k notebooku, že si to vezmeš i na dovolenou, jo, nebo někam, když jako budeš cestovat. No. Je to skvělý a hele, mít tu expozici v těch otočných vlastně jakoby knobech, nebo cokoliv jiného, s čím potřebuješ kroutit, jakoby v postprodukci. Vyvážení barev samozřejmě, že jo. Jo, hele, white balance, přece co děláš, že jo. Srovnáš expozici a white balance, jo. Nejčastěji, co. No, a tady můžeš točit dvouma věcma na zaraz. Jednou, a přesně. Hele, učíš si nový věci, protože expozice, já mám třeba expozici a blacks, a teď s tím experimentuju, jak by to mohlo vypadat, kdyby. A to nikdy neuděláš vlastně v myši, když hejbeš jenom... To furt tahat a neustále pozměňovat. Takže hele, tahle věc. Mě baví, protože si ho můžu naprogramovat přesně, jak potřebuju. A dáš tam přesně to, co používáš pravidelně, a o to je menší a jednodušší. Jo, strašně mi to urychlí vlastně ten čas postprodukci. Dobrý, Michale, tak díky moc, že jsi na nás udělal čas. Ať se ti daří. Honzo, díky moc za pozvání. A zase někdy brzo se takhle někdy uvidíme. Děkuju. Tak jo, mějte se všichni fajn. Ahoj. Ahoj.